Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris a z našeho Let's Play za Synthoid Hive z DLC Synthetic Dawn. Patová situace, lehce patová, nebo nepřátelská armáda opaklecké svobodné konfederace se nachází na Nusakanu, který bombarduje a respektive už ho rozbombardovala, čeká na pozemní armádu, než tam dorazí a obsadí ho. A jenže to je problém, víš, opakleku, protože tvoje pozemní armáda se zasekla na Izvalu. Na Izvalu, který je momentálně bombardován částí mé flotily. Takže jak si jsme se dostali do takové prekérní situace, kdy on nemůže zabrat Nusakan a musel by se tak vrátit zpátky, což on taky asi udělá. Bohužel. A pak mi se bude muset stáhnout. Takže jak říkám, není to úplně zase taková patová situace, ale... Je to zajímavé. Tak. Cože? Kablok Hass Squadron z opaklecké svobodné konfederace byl Feratum systém. Oh. To je 7 destroyerů. A my nemáme šanci tomuhle vzdorovat. To je blbé. Okej. Okay. Jako jestliže on je schopen takhle chrlit, když bude mít 3900 cílů. A já budu mít sotva 1600. Jo, tohle z toho, obávám se, prosím pěkně, je už prohrané. Nehledě na to, že mě dochází energy kredity a s každou další lodí se jejich spotřeba zvyšuje o mnoho více. Žádný ze spojenců nepřijde na pomoc, protože nemáme spojence. Mír bychom sjednat mohli leda, takže odevzdáme v podstatě všechno. V podstatě se vzdáme. Jo, ani kdybychom si nechali naší domovskou planetu, tak jim to stačit nebude. Kdybychom jim dali všechno, kromě domovské planety, tak nechtěj. Takže já to vidím na to, že my se pokusíme udělat takový menší husarský kousek. My máme tady tebe. Proč tady mám tebe? Nevím, ale každopádně jděte sem. Tak. Zkusíme aspoň to zakončit trošku zajímavě, i když se to asi nepovede. Protože úplně nevím, jak by se nám to podařilo, aniž by nás to zničilo dřív, než je. Construction complete. Tak. No, my máme 1600 cíl flotily. On má 3900. Bude mít za chvilku, až tam dorazí ta flotila s Feratomu. Takže jop. A stoupli nám z 13 na 20%. Nám to stouplo, ta spotřeba na energy kreditu. Já přemýšlím, jak udělat to, že bychom zaútočili... Kde? Nusakan. Jo, už dorazil. Takže se spojuje. Já přemýšlím, jak bychom udělali to...
assets detected. A už má transporty. Jasně. Vybudoval nové pozemní jednotky. OK. Přemýšlím, jak bychom udělali to, aby... Bych mu chtěl zmasakrovat ty jeho... Prvé, jednak ty jeho pozemní jednotky, co má tady. A jednak tuhle jeho flotilu. To by se nám mohlo podařit ze předpokladu, že nalákáme sem. Hledajte se, na to pečeme, na tohle sto. Na to nemáme čas, my to stejně možná už nestihneme. On tam bude mít už ty svý pozemní síly, tím pádem to zabere, my si musíme co nejrychleji dostat. Co nejrychleji dostat do jakého toho systému? Do tohohle systému s tímhle hrozným názvem. Takže, jo. A už poslal flotilu pryč. To mi je upřímně jedno. Čekáme chvilku. Hele, vy nepojedete. Čekáme chvilku, než se spamotuje pohon. A jeďte sem. Tam se spojíte. Může vystoupit ze stejného bodu. Nemá cenu spojovat. Teďka. Tak, co jsme vyzkoumali? Nový výzkum. Ship upgrade cost. No, to mě moc nepomůže. Cheaper board demands. jo, asi ne. Ale proč ne, když to nestíneme ani vyzkoumat. Jo, dorazili do Nusakanu teďka. Dělejte, šup, musíme počkat až... teďka vystoupili z toho FTL, tak musíme počkat, když budou moci zase... Něco dělat. Hurá. Tak, spojte se. Výborně, to je naše velká flotila 1600. Úžasné číslo, že? A zaletíme sem. Do Fulbara. Jak to uděláme? Ne, sem. Myslíte, že kdybychom zaletěli... Kde je Nusakan? Kde má planetu? Tady. 3900, to říkám. To je ohromná flotila, ach jo. Odkaď přiletíme? Felnus. Nepřiletíme, protože on tam nemáme dosah. To je krásný, takže my musíme do Urantok. To musíme takhle, jo. Neblbé! Co kdybychom je zkusili nalákat do Jaktok zprve a pak teprve do toho velkého. To se nachází přímo tady. A my musíme přes tenhle a ten a musíme zajistit, aby oni následovali nás. To nevíde, ale což, budíš. Co se tady nachází? Jo, ty jo, flotily. Hele, co kdyby ta naše... Jo, my verbujeme vojáky, my nemáme flotilu, OK. A minus. A zkusíme ještě to vydržet, kontakty. Commonwealth. A já chci po vás energy kredity.
Nechtěj. OK. Je škoda, chybí mi tady jedno tlačítko, a to zopakovat obchod. Abych nemusel zase naklikávat ty věci znova, ale prostě, jo. Teď musím jít zase takhle. Takhle. Jo. Invaze na Nusakan probíhá. Jo, to vzali. Invaze byla dokončena. Peace offer. Okay. Počkej. Tohle nějak nepobírám. Protože mě ještě nikdy nenavrhoval mír, teda aspoň ne takhle. Tady. Safe. Já si to chci uložit, protože úplně přesně nevím. Když dám agree, souhlasím s těmahle podmínkama. Zde úplně není jako... Yep. Souhlasíte s těmahle podmínkama. OK, load game. Load late save. Jsme se poučili, takže mír není možný. Decline. Bohem. A zkusíme... Parchant, proč je tak... chtivej, šmejt. Myslím, že postavíme jeden destroyer. Nemůžu ani destroyer postavit, tam mám ještě minerály. Šup. A zničím mu tyhle lodě. Aspoň takhle. Oh, shit. Ta jeho flotila míří na Urantok. Jo, skvělý. Dobrý den, vítejte. Setkáváte se s rasou, která brzy přestane existovat. Ach jo. Se obávám, že jsou na... Oh, fuck. Yep. Oni nejdou za náma. Oni nás prděj, je mi to jedno. Uvidíme. Co to je? Jo, to je ta jejich transport flotila, takže útok destroyerem se odkládá. Pojď se náma. Nejde za náma. Musíme počkat. Uvidíme. Ale obávám se, že on za náma nepůjde.
Už je pryč dávno spíš. Že jo? Nebo tam čeká. Nebo čeká přesně na tom místě, ze kterého... Spíš míří na Mechas. My bychom mu mohli vybombardovat ty jeho planety, ale to už je zabitý. Tady už nic nemá. OK, takže náš plán jít zemřít v bitvě a vzít jeho flotilu sebou se nebude konat. Shit. Tak letíme zpátky. Do prchýka, kde se tam zase vzal? Víš, tam nebyl. Jo, on vylítl, on jakmile vstoupíme do systému, tak přistane na planetě a jak odletíme, tak zase na... Jop, a už dorazili na Mechas. No, ty kráso. Proč mi to dalo takhle a ne takhle? Jop. OK. Takhle končí Synthoid Hive. Destroyer, jediný destroyer, který se nacházel v přístavu. Se pokouší zaútočit, mě vždycky štvalo, že se nedá jít prostě 360 stupňů. To je tak... Statečně se pustil do nepřátelské flotily. Náš přístav se brání, ale nemá šanci. Haspalf! Haspalf nám poslal urážku, jak jsme s nima měli válku ze začátku, tak teďka, kdy nás drtí Opal Glek, který mimochodem jsou to rivalové, tak ještě. Tak nám poslal urážku. My jsme totálně v mínusu, nemáme žádnou produkci, ničeho. Prostě komplet, můžeme ještě vyjednat s Commonwealth of Man, poslat jim nějaký minerály, že by nám poslali nějaký energy kredity, já nevím, jestli budeme moc teda fungovat s flotilou ještě. Každopádně určitě jim pomůžou tyhle ty naše... Ne, jo tady. Všechno jim pošleme. Určitě jim pomůžou naše minerály. Tak. Jo. Zbytky Synthoid Hive byly rozeslány našemu jedinému spojenci, tak trochu spojenci. Pomstěte Mechas Prime, aktivujte protokol. Úžasný, teď jsme zase našli nějakou... Aktivujte protokol sebezničení. Útok. Pál. Wow. Alar Imperium vyhlásil válku vemským kmenům. Škoda, že tady u toho nebudeme. Dokončili jsme výzkum. Co budeme zkoumat dál? Antihmotové rakety bychom mohli zkoumat. Ano, to je dobrý nápad. To nám určitě pomůže. Jo. A tak to skončilo.
tak to skončil Nechas. Prime a Synthoid Hive. 1000 jsme jim zničili. Obrovská to bitva. Kterou někdy možná za pár stovek let, za pár tisíc let najdou archeologové. Archeologové z různých nových civilizací. Zbývající syntoické jednotky ušetříme našeho osudu. Souhlasíme s mírem. A toto je konec syntoidu, skoro. Zůstala nám jedna planeta. OK. A spal. To je takový komik, jako brutální komik. Oni vyžadují, aby jsme se stali jejich vazaly. Ach jo, jste vtipálci. Jste vtipálci. Čekejte, jak vypadá tahle planeta. Tahle planeta vypadá katastrofálně. Jo, ne, tohle již nemá, myslím, že moc cenu to nějak dohrávat. Opalglek se stal hlavní silou v galaxii. A když Commonwealth of Man. Jo, jo. To bude mi těžký. No nic, helejte se. Staneme se vazaly. A spalbu, myslím, že to má takový poetický závěr. Je to poetický. Jsme vedli válku. A teď jsme vazaly nakonec výsledku. Pustíme to, co se stane. Okej, okay. U nás to jako nechá hrát. No, ale hrát nemůžeme, že jo? Nebo můžeme? My můžeme hrát, ale jsme vazalové. Okej. Okay. Tak to jo. No. Ale to si myslím, že nebude zrovna záživná záležitost. Takže já to asi tady pro dnešek a vůbec už definitivně ukončím tuhle sérii ze Stellaris. Zajímavý, člověk může hrát jakoby zavazala někoho jiného, zavazala jako počítač. To je zajímavý, to se mi líbí. To není špatný. Každopádně, tohle je konec Synthoid Hive. Byli jsme poraženi. Stali jsme se vazali. A no, nepěkný to konec, ale i takové bývají hry ve Stellaris. Já vám tady moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle sérii. A my se uvidíme zase někdy příště, ať už u Stellaris, s tím jsem si asi jist, že si někdy ještě zahrajeme. A nebo u něčeho jiného. Tak čau.